Single trail jsou lesní jednosměrné stezky, nově vybudované v lese pro potřeby horské cyklistiky. Všechny stezky jsou značeny tak, aby člověk nenastoupil na tu stezku do protisměru. Veškeré křížení s turistickými cestami nebo s ostatními cestami jsou značeny tak, aby ten cyklista na to byl včas upozorněn a mohl rychlost jízdy přizpůsobit. Předpokládáme, že na území Líšně bude jeden okruh. Start by měl být v Mariánském údolí na louce poblíž Karlcova mlýna. Nebudeme využívat stávající cestu kolem kapličky. Budeme budovat novou stezku, která bude v lese podél této cesty. Nebudeme stavbu, jsou to terénní úpravy pouze, takže nedochází ke kácení vzrostlých stromů. Nástupní místo, které my nazýváme základnou, stejná budova by měla vyrůst v Mariánském údolí. Jedná se hlavně o informační centrum, kde návštěvníci dostanou ty základní informace. Samozřejmě by tam měla být půjčovna kol, servis kol a část bystra na občerstvení. Klasické vstupné nevybíráme, snažíme se apelovat na dobrovolný poplatek za užití stezek a tyhle ty peníze používáme na jejich údržbu. Chceme cyklisty dostat z klasických asfaltových stezek do lesa, odlehčit těmto stezkám a pokud možno i řidičům, tak aby tyhle ty cyklisty, kteří jezdí po stávajících silnicích, měli možnost si užít tyhle ty stezky v lese. Naší vizí je spojit centrum těchto stezek v Jedovnicích s Brnem, s Mariánským údolím, s Líšní, tak aby návštěvníci Brna měli možnost prostřednictvím těchto stezek dojet do Jedovnic a zpátky. Někdy koncem tohoto roku bychom, pokud to všechno dobře půjde, měli budovat i stezky na druhé straně Mariánského údolí, to znamená katastrální území Mokrá Horákov. Zázemí informační centrum v Líšni bychom chtěli otevřít v průběhu příštího roku. Mariánské údolí je jednou z nejnavštěvovanějších lokalit ve městě Brně a my jsme rádi, že slouží ke kreaci, ale s nárůstem samozřejmě single trailových návštěvníků bobové dráhy roste počet návštěv a obyvatelé přilehlých ulic často stěžují, že nemají kde zaparkovat, neboť ulice jsou ucpané. Myslím si, že když město Brno podporuje aktivity v Mariánském údolí, tak by mělo také řešit třeba parkování a další negativa, které v lokalitě způsobuje.